Schindler výborně prošel a našel nádherně Adama Zubka, tak tenhle gol. Výborně střela Šebestia, dorážka Gatnara, je to gól a 2-0 pro Kaleta. Atala. A je to gól, tak možná jsem to trošku... Ale přišel balonek, výborně to udělal Jakub Boček, tyčka a nakonec gól Marka Matejčíka. Schindler. No výborně teďka Zubek a nakonec je to gól, tak to byla parádní akce. Juniorku Vítkovic tak nazbíral 13 plus 4, 13 gólů, což je úžasné. A teďka Martin Gatnar. Projít až do opět zakončení a to sebevědomí mu opravdu jde nahoru a opět a naš to byl podle mě jasně. Je další zajímavá standardní situace a tím byl a na druhé straně a nakonec je to gól Adam Palčinský. Matejčík a je to další gól hned po buli a stá. Výborně zvládl Obuškevič. Jakub Boček nekompromisně trefuje pod hor. Táhnout ten balonek, aby nedostal další branku. A fantastický rozťah Gatnar na chat. Výborně Souček proti Tomáši Hanákovi. Adam Zubek. A je to gól.